přijedou z Itálie, z Francie i Ameriky. Tak kde to vázne? Ha, ať se nedělá starosti, bude to jen malé noční posezení. A jen proto, aby vás o Vánocích pobavili. Já vám seženu nějaké plavky. Upozorňuji vás, že už jdu spát. Ale to ne. Takže to musí frčet mu za to. Užijte si sváteční pohodu s legendárními komediemi. Poprvé 25. prosince na Dvojce.